se jede i v rámci jubilea 100 let od založení Mezinárodní lyžařské federace. Mimochodem, je to přesně na den 57 let, kdy se jel ve světovém poháru první ženský závod, a to v Oberstaufenu, kde v roce 67 vyhrála Kanaďanka Nancy Greenová právě slalom. Teď už ale Petra Vlhová, která má před sebou tu spleť branek, kterou postavil Goran Račky, a je to jízda zatím trošičku příliš na sílu. V některých momentech ta přímá jízda, která tolik slavila úspěch v prvním kole včerejšího obřáku, nevychází Petře. Tady znovu podjetá branka, ale Vlhová se znovu dokázala velmi rychle dostat z těžiště vzadu na patách lyží. 51.30, čas, z kterého budeme vycházet v následujících jízdách, a uvidíme, jak si tedy slovenská hvězda poradí se soupeřkami. Hned po dojetí Petra otírala brýle. Skutečně ta viditelnost v dnešním závodě nebude vůbec dobrá. Mokrý sníh se samozřejmě lepí na brýle. A Popovičová ještě nikdy v kariéře nezískala vítězství ve světovém poháru, avšak dokázala být na stupních vítězů. Specialistka na slalom. Do toho jde také hodně po hlavě. I ona jede hodně přímou jízdu, tak jako Petra Vlhová. Teď je třeba ale v těchto přesazených brankách po první cestě trošičku nadjíždět, trošičku volit. Ne snad úplně defenzivnější stopu, ale vyšší bezesporu ano. Popovičová na druhém mezi čase ztrácá 29 setin. Teď byla jen o 2 setinky rychlejší než Vlhová. I tak ale zůstává ztráta na 27 setinách. Trošku déle zůstává v oblouku než Petra v těchto místech. 51.30 čas slovenské závodnice a Popovičová má pád v cíli. No, projela dobře, neprojela, otázka za milion v tuto chvíli. Navíc to vypadá na nějaké problémy. To byl kotrmelec, za který by se nestyděli zdatní gymnasté. Zasloužený potlesk pro Leonu Popovičovou, která se tedy pěkně potloukla. Velmi nepříjemně vzhlížející pád. No, tady z toho záběru nejsme skutečně příliš moudří, jak dokázala projet tu poslední bránu. Záklon přišel v předposlední modré. Ajajaj, no projeté to bylo v pořádku, bohužel, ale to koleno tam udělalo velmi nepřirozený pohyb. Naštěstí ale Lena Popovičová odchází po svých z cílového prostoru. Což kvitují také početné davy chorvatských fanoušků. Popovičová projela v pořádku, je o 26 setin pomalejší než Petra Vlhová. Čas 51.56 a neměla by tedy ale ona Popovičová chybět v druhém kole, kam postoupí 30 nejlepších. Léna Dýrová, německá závodnice, letos byla třikrát na stupních vítězů, což dokázala pouze ona, a Petra Vlhová s Mikaelou Šifrinovou. Ta byla celkem čtyřikrát na bedně. Rozvážná jízda v prvním kole, zatím tak se dá charakterizovat slalom Leny Dýrové. Není to lyžařka, která by nějakým způsobem extrémně riskovala. Ona ale dokáže být velmi konzistentní a jezdit vyrovnaná dvě kola i v náročných podmínkách. 18 setin v tuto chvíli ztráta. Dýrová zrychluje, teď chytila dobrý rytmus a výšku stopy. Nicméně i ona trošku na patách lyží v polovině závěrečného hanku a Lena Dýrová má před sebou poslední branky. Nestačí to na Petru Vlhovou o 26 setin sekundy, tedy totožný čas 51.56.
jako byl u vidění Leony Popovičové. Trošku to fázování oblouku do průjezdné brány bylo jeté na dvakrát, tam to Leně Dýrové nevyšlo, ale německá závodnice tak v kontaktu s těmi nejlepšími. Pokud by dokázala znovu zajet stupně vítězů, zase by posunula svůj osobní milník. Marlies Schildová a Veronika Velez-Zuzulová, to jsou jediné dvě závodnice, které vyhrály ve věku 32 let a více. Jsme opět na trati, a to se Sarou Hektorovou. Švédská závodnice nakonec ve včerejším obřím slalomu splnila to, proč si přijela do Krajenské gory a zajela velmi dobré první kolo. Bohužel to druhé už nebylo tak optimální a bylo z toho konečně šesté místo. Olympijská vítězka v obřím slalomu ztrácela na posledním mezičasu 36 setin. Tady byla Velová přeci jen trošku lepší než Hektorová v cíli, je to znát. Čtvrté místo, 71 setin sekundy ztráta. No a zatím je to v celku vyrovnaný závod. V letošní sezóně jsme viděli závody, které byly v uvozovkách rozhodnuté po prvním kole, kdy některá se závodnic vedla i o více než sekundu. Američanka Paula Molcenová pojede se startovním číslem 5 proti nejlepšímu času, který patří Petře Vlhové. 29-letá Paula Molcenová byla 13krát ve své kariéře v elitní desítce. Pravdou je, že na stupně vítězů se dostala ve slalomu pouze jednou, a to v Zemeringu v prosinci roku 2022. Blízko k tomu měla minulý týden, vlastně předminulý týden v Liencu, kde byla na druhém místě po prvním kole, jenže vypadla v kole druhém. Dokázala teď v druhém sektoru o desetinku zrychlit. Pravdou je, že tam Vlhová nejela nejlepší stopu. Molcenová znovu jede velmi agresivně, hodně blízko vnitřní lyží u tyče, což několikrát může evokovat i Špicara, ale bylo to spíše to zadrhnutí o tyč lyžařskou botou. A Molcenovou máme v cíli na pátém místě, nakonec 80. ztratila na Petru Vlhovou. Z některých obrázků už je patrné, že se vyjíždí drobné seky. A to máme za sebou pouhých pět lyžařek. Těžké podmínky panují v Krajenské goře a do nich vstupuje Anna Svenlarssonová. V loňském roce tady zajela třetí místo. 32letá Švédka působí ve slalomu už dlouhá léta. Ve světovém poháru debutovala v roce 2010 slalomem v Courchevelu a hned to byly body. 26. místo. Stříbrná medailistka z domácího světového šampionátu v roce 2019 v Ore. Teď ztrácí 61 setin sekundy. Zlepšila se v té druhé polovině, to ano, ale stále to zdaleka nestačí na ty nejlepší časy. Anna Svenlarssonová v cíli o 97 setin pomalejší než Petra Vlhová. To je poměrně výrazná ztráta pro Švédku, která se také trošičku pere se zdravotními komplikacemi v letošní sezóně. No a uvidíme, kdy se její velký potenciál rozbalí naplno.
Už jsme to říkali v Liencu. Anna Svenlarsonová velmi intenzivní. Michaela Šifrinová, vedoucí dáma slalomu světového poháru a také hlavní kandidátka na velký křišťálový globus. Dokázala tady vyhrát v roce 2018, ale zároveň také musíme připomenout, že Šifrinová jediné odstoupení ze závodu ve slalomu světového poháru za posledních 49 závodů absolvovala právě tady v Kranské hoře 9. prosince. A pozor, historie se opakuje, Michaela Šifrinová znovu vypadává z posledních 50 závodů slalomu světového poháru, vypadla dvakrát a vždy tady v Kranské hoře. Loni a letos Kranská hora ve slalomu nesedí a pojďme po stopách té chyby. Příliš přímý nájezd a špicar na začátku vlásenky. Konečná pro vítězku 56. slalomu světového poháru. Díky triumfu v Liencu se Spojené státy zásluhou Šifrinové dostali v historickém pořadí vítězek slalomu dokonce před Rakousko. Rakušanky vyhrály 88 závodů. Spojené mohla vyrovnat počet pódiových umístění Ingemara Stenmarka, tedy 1,80 pódií dnes za hryvenku. Pojďme dále, Mina First-Holtmannová, startovní číslo 8. Na prvním úseku hned nechala více než půl sekundu proti času Petry Vlhové, které i díky vypadnutí Michaely Šifrinové ubyla jedna z velkých soupeřek. Ale nemůžeme říci, že by cesta k vítězství byla v tu chvíli umetená. Závod to bude velice náročný v druhém kole. Přibližně do 13. hodiny má sněhopršet, takže ty podmínky se asi budou ještě trošku zhoršovat. Navíc teplota půjde přes nulu. Mina First-Holtmannová se teď trošku prala s tím správným rytmem. No a zajímavý průjezd cílem. Sekunda 96 setin ztráta. Tadle to jsou ty poslední branky, z kterých měla velké problémy. No ale pozor, tak nakonec předposlední branku Mina First-Holtmannová minula, takže bude diskvalifikována. Mina First-Holtmannová tedy neprojela předposlední branku tak, jak pravidla nařizují, a to znamená, že norská závodnice bude diskvalifikována. Michaela Šifrinová nedokončila. Cíli máme tedy klasifikovaných 6 závodnic, z nich na tom je nejlépe Petra Vlhová. Proti jejímž času jede v tuto chvíli první z Rakušanek Katarína Huberová. Huberová na třetím mezičasu stáhla svou ztrátu na 16 setin. Tohle to je dobrá dynamická jízda bez velkých chyb. Ještě ty nejtěžší branky přesazené na tomhletom závěrečném padáku. Do toho vlásenka nepříjemně postavena. A Huberová v cíli nakonec se ztrátou 95 setin. Tak výrazné manko Katarína Huberová nabrala v těch posledních 150 metrech. Některé brány jsou postavené na nějakých 8,5 metru, což svědčí hodně nahuštěnému slalomu a ne každá závodnice to tak říkajíc zvládá. Slovenské publikum na špičkách, lyžařka SK Gorica Anna Bučíková na startu. 30-letá lyžařka nedokončila včera druhé kolo obřího slalomu. Letos v rámci slalomu bodovala Levy 18. místem v tom druhém slalomu.
Ve třetím byla v Killingtonu na 20. pozici, v Courchevel nedojela a v Lienzu zase 18. První 15. tady utíká této lyžařce, která si nejlepší výsledek zajela v Obřáku v Zeldnu, kde byla 11. 54 sekundy ztráta. Velhová měla dobrý nástup, tam jsme viděli ten razantní přístup a přímější stopu než u konkurence. To úplně nesedělo Petře Velhové v tom středním sektoru, v té části v uvozovkách na rovině. Anna Buciková najela také do vlásenky trošičku později a ztráta sekunda 32. Osmé místo pro domácí lyžařku. Ještě jednou opakovačka jízdy slovinské reprezentantky. Sedmadvacetiletá Katarina Troupeová je na startu. Mezitím jsme viděli gratulaci od Michaely Šifrinové Petře Vlhové. Žádné velké zdržování, ale v cíli nebylo nutno říci, že závodnice jsou vlastně promoklé na kost. Včera Lara Gutová Behrámiová zmiňovala, že mezi koli obřího slalomu se závodnice choulily k teplometům v tom závodním stanu v cíli a sušili, co šlo. Dnes dokonce mnohé lyžařky vzali na kopec fény, tak aby vysušili i boty. Troupeová je ze hry venku. To je chyba, která potkala lyžařku, která debutovala ve světovém poháru v lednu roku 2015. Špicar a výpadek třetí lyžařky z Courchevelu. Šifrinová, Mina First-Holtmanová a Katarina Troupeová tedy nedokončili a to jsme na prahu první desítky, respektive těsně za ní. Zlatá medailistka z olympijských her v Pekingu z týmového závodu tedy dnes úspěch nepřidá. No a my míříme za Zrinkou Ljutičovou. Chorvatské publikum je tady ve velmi početné sestavě a bude držet palce 19-letému chorvatskému talentu. Juniorská mistryně světa z roku 2022 z kanadské Panoramy. Ale pozor, tohle byly velké problémy hned na úvod. Zrinka Ljutičová se nicméně vrátila zpátky do té trati. V prvním kole v Lienzu také chybovala, ale to už nešlo korigovat. A nakonec tedy u jejího jména je zkrátka DNF1, tedy nedokončené první kolo. Dnes ta ztráta už vzrostla na 2 sekundy 68 setin. Když uděláte takto vysoko vlastně na začátku prvního kola chybu, tak si sebou vezete až do cíle v hlavě. Nicméně Ljutičová teď dokázala zajet stejný mezičas jako Petra Vlhová v tom úseku od druhého po třetí. V cíli deváté místo 3.33, no jestli tohle bude stačit na druhé kolo, přiznám se, nedovedu v tuto chvíli posoudit. Aleno Majerová, dáma, která je šestá v pořadí slalomu. Letos pravda na stupních vítězů ještě nebyla, ale má tam dvě šestá místa. 25-letá Kanaďanka je v té první, druhé losované skupině jedinou zástupkyní země Javorového listu. Loren Saint-Germainová po tom poraněném kotníku ještě není schopna závodit. A tak se můžeme dívat jen na jízdu rodačky z Toronta.
Rodiče s ní chtěli mít hokejistku, ona se ale vydala cestou profesionální lyžařky a udělala dobře. Ve své kariéře ve slalomech světového poháru už pětkrát v top desítce. Na třetím mezičase ztráta sekunda a 29 setin. Trošku obšírněji najetá průjezdná brána a deváté místo. Ztráta 2 sekundy 14 setin. Před dvěma roky v Záhřebu si zajela nejlepší výsledek slalomu světového poháru, kdy byla na pátém místě v chorvatské metropoli. Třicetiletá Michelle Gizinová. Trvalo to dlouho, ale vrátila se na stupně vítězů. Gizinová byla na stupních vítězů poprvé od března roku 2022 před pár dny v Lienzu. Vypadá velmi relaxovaně, nutno říci. Dvojnásobná olympijská vítězka alpské kombinace z her v Pyeongchangu a Pekingu má také stříbro a bronz v téže disciplíně na světových šampionátech. Teď je to dobrá jízda. Možná to nevypadá třeba také dynamicky jako u Zrinky Ljutičové, ale je to velice přesné. A Michelle Gizinová jede skvěle. Deváté místo, sekunda 47 setin ztráta. Musíme si uvědomit, že ta trať už není úplně optimální. A Gizinová zajela slušné první kolo. A předposlední branka, ta je skutečně velice složitě postavena a nejedna závodnice v ní měla problémy. Mina Ferz-Holtmannová dokonce tak velké, že ze závodu je diskvalifikována, protože právě tu poslední, předposlední branku neprojela správně dle pravidel. Katarína Liensbergerová, lyžařka z Feldkirchu, majitelka malého křišťálového globu za sezónu 2021. V témže roce získala i titul mistryně světa v nejtočivější disciplíně. V březnu roku 2022 v Ore získala své poslední vítězství v kariéře. Byl to slalom ve švédském středisku. Teď 31 setin ztráta, dokázala dobře zrychlit, ale pak přišly problémy a právě tady už můžete vidět, jak se vyjíždějí koryta. Pro organizátory to bude dnes velice složitý závod. Katarína Liensbergerová na šestém místě, 89 setin ztráta. Tleská rakouská výprava, tleskají fanoušci, ale nejvíce se tleská vedení Petry Vlhové, a to času 51.30. Jako 20letá debutovala ve světovém poháru 28. prosince roku 2017. Zajela třikrát stupně vítězů v paralelním slalomu a v kombinaci a na třetím místě byla také při superobřím slalomu loni v březnu. Stále ale můžeme říci, že majitelka 12 top ten umístění ve světovém poháru je spíše brána za slalomářku. Gryčová jela včerejší obří slalom a velice dobře, nakonec skončila na sedmém místě. Závodníci z Kiklubu Zelden stanovili trenéři jasný cíl, a to probojovat se v letošní sezóně do elitní desítky ve slalomu. Blízko byla v Lienzu, nakonec 13. místo, v Courchevel 11. a na 11. příčce je v tuto chvíli po prvním kole. Samozřejmě bavíme se o průběžném pořadí a z těchto detailů můžete vidět, jak jsou tam díry, jak se tvoří koryta. No, trať velice nepříjemná.
Slovinské vlajky vlají vysoko, banery jak by smet na startu teď už na trati. Andrea Slokarová. 26letá závodnice dnes má startovní číslo 17. Při finále světového poháru v Marybel dokázala Andrea Slokarová vyhrát svůj první slalom. A neopomeňme také v roce 2021 triumf v paralelu v Lechu v Cursu. Historie se neptá na to, zdali tam startovala světová špička jako Šifrinová nebo Vlhová. Slokarová má těch 100 bodů a vítězství. No a teď je na 12. místě, ztráta 2 sekundy 14 setin. Na elitní desítku je tam přeci jen trochu odstup. Téměř 7 desetin ztrácí Andrea Slokarová na 10. místo, které drží Michelle Gizinová se ztrátou 1 sekundy a 47 setin na Petru Vlhovou. Na trati další rakouská závodnice. Sledujeme zatím povedený vstup do prvního kola Kataríny Galhuberové. Ta ostatně letos udělala zase velký kus v tom svém návratu. 4. z Courchevel, 7. z Liencu a zlepšuje se ve World Cup startlist. Bohužel teď jí trošku podjela vnitřní a div, že se neporoučila k zemi. Katarína Galhuberová teď má před sebou poslední metry tratě. 11. místo, sekunda 87 setin. Tak alespoň jak můžeme soudit z pohledu na trať, tak nejhůře se jeví co do kvality právě ten poslední závěrečný hang. Tam už jsou ty díry opravdu velké a tady vidíme jednu z těch velmi klíčových situací jen tak, že to Galhuberová ustála. Startovní číslo 19, Hanna Aronsson-Elfmanová. Mladá, talentovaná švédská závodnice, která ve světovém poháru už dokázala proniknout do elitní pětky. V roce 2022 byla na 4. místě v italském Sestrier. Ve světovém poháru debutovala právě tady v Kranské Goře v únoru roku 2020. Kdy nedokončila první kolo obřího slalomu. Bohužel, tak nakonec Hanna Aronsson-Elfmanová se do cíle nedostane. No a pro švédskou lyžařku je to ve slalomu druhé odstoupení v řadě. Celkově třetí v letošní sezóně. A to jedeme teprve 6. slalom. Hanna Aronsson-Elfmanová tedy ze hry venku. Startovní číslo 20 má Téa Luisa Stjarnesundová. Včera sahala postupních vítězů, nakonec skončila na 5. místě v obřáku. Byl to jednoznačně její nejlepší výsledek letošní sezóny. 27letá Norka dosud byla pouze jednou v elitní desítce, a to na 9. místě. Obřáky jsou přeci jen prioritou pro Stjarnesundovou, která ve své kariéře získala 3 medaile na světových šampionátech. 2 týmové a 1 individuální, když brala bronz v Courchevel a Marybel v paralelu. Sekunda a 4 desetiny ztráta.
Sami vidíte, jak odlétá od tyčí ten velmi mokrý sníh, který je také nasáklý solí, kterou organizátoři posypali trať. Stěrne Sundová v cíli 15. místo, ztráta 3:02. Hůře na tom je jen Zrinka Ljutičová, která v prvním úseku trati pod koren udělala velkou chybu. Pak se jen prala, tak říkajíc, trochu s těmi záludnostmi chorvatského trenéra Gorana Račkyho. Martina Dubovská, startovní číslo 21, česká reprezentantka, vyráží na trať. Ve své kariéře už několikrát v elitní desítce chce zapomenout na ten velmi nepovedený závod v Lienzu. 1,70 ztráta na prvním úseku. Dubovská jede relativně širokou stopu v těchto brankách. Ono se není čemu divit. U brány se vytvořil takový dělík, který může samozřejmě závodnici stáhnout k zemi přes vnitřní liži. 1,33 pro rodačku z Třince, která vyrůstala v Liptovském Mikuláši, jezdí za ský klub Špindlerův Mlýn. Debitovala ve světovém poháru už v roce 2011 jako 18-leté děvče. No a Dubovská na 15. místě, ztráta 2 sekundy 2,40 setin. Vytoužená elitní desítka v prvním kole byla poměrně daleko. Michelle Gizinová 52,77, 53,72. Čas Martiny Dubovské.